Přátelé, je to tak, blíží se nám konec, máme před sebou poslední dvě scénky. A na... Na předposlední bych chtěla, aby dva z vás se šli pryč. Kdo ještě nebyl pryč? Já jsem nebyl pryč. Tak, Stenka se bude vidět v kapse. A jde o to, že my teď napíšeme na tedy čtyři papírky, čtyři věty, které potom dostanou Šárka s Peťou. Šárka s Peťou? Ne, Šárka tam nešla nakonec. Mojmír s Peťou do kapsy a budou ho muset v improvizaci použít. Tak, já poprosím, aby jednoho z vás to jmenuje Šárka Peťovi pomoct, prosím. Jasně. A s čím se to roztrhní? Já vám budu fandit, jo? Fandit, no. A nebo to roztrhní? To vás odpovědná práce. A tady má na tušku. Jeden z vás. A vás prosím o čtyři věty, které, nebo o větu, kterou byste chtěli, aby zazněla tady ta najprovizit. Budeme potřeba celkem čtyři, tak to na ně úplně nehrdé. Nikdy jsem to nedělal. Prosím? Nikdy jsem to nedělal. Nikdy jsem to nedělal. No, budíš, no. Nikdy jsem to nedělal, děkujeme. Další. Vole fakt. Prosím? Ty vole fakt. Ty vole fakt. Bude psát jenom. Ty vole fakt. Teďka... Nějaký rozkazovací, nějakou rozkazovací větu. Ulej za jeden. Prosím? Ulej za jeden. Ulej za jeden? Jo, tak ne, no, to musím být děkujeme. Děkujeme Google. Tak. A poslední nějakou ještě. Proč to děláš? Proč to děláš? Ještě tak otázka je super, pojďme nějakou konkrétnější otázku. Opravdu vypadám jako George Clooney? Opravdu. To je moc krásná konkrétní otázka. Svojí táta, ještě tam to George? E na konci výborně. A můžeš mi nastalovat, prosím tě. C-L-O-O. Jo, to je jako ta ovečka, co jí? Výborně. Tak děkujeme vám za tyhle věci. Všechny tady v improvizaci zazní. Prosím, pozvěte pány srdce mezi nás. Začně vstoupit. Toho, pánové, každý máte dvě věty pro kapes. Stenka se bude odehrávat ve vámi zadané prostředí. Jaké? U lékaře. U lékaře, děkuji. Takže, Stenka se bude odehrávat u lékaře, máte věty v kapse. 3, 2, 1. Nikdo neví, to je teď nemá takový špatný referent. Dobrý den. No dobrý den. Prosím vás, řekněte mi, proč tady na chirurgii máte až někde v 10. patře. Když to nefunguje, s tou sádrou to je různý. Tak víte co, já vás ošetřím tady v té kotvičce. To je jasný, díky. Tak co vás bolí? Už asi tak 2 měsíce. Chtíte něco? Jo. Tady vy jste silá. Vy to úplně nás zlomíte tu sádru, jo? Ty vole, fakt? Vy jste úplně zlomil? Já vás u mě zaregistruji, jste tady registrovat, určitě nejste. No nejsem, no. No, takže to odstříhneme, já vás zaregistruju, dávám moji sádru. A budete s kolením kloubem, jo. To bude za nějaký příplatek, že? Ale ne, normálně 30 korun. Takže tak pojďte teda. Ale
Nemusíte tak oslýchavě, když už jste vyšel těch 10 patr. To je docela frajer. Co mi na to dáte, Pedro? Teď konec. Nikdy jsem to nedělal. Pět pacientů, nebo mi tady tu ordinaci zavřou. A vy jste čtvrté. Čtvrtý už, no, tak aspoň nejsem. Nemáte kamaráda. Ten je dole, ten je na vozejku. Ale. To čeká, no. Podívejte se, jako... Opravdu vypadá jako George Clooney. Já si tak s tou sádrou totiž trošku připadám. Víte, že jo? Já vám jim podříznu. Tak. To je dobrý. Nalím panáka.